Vážení přátelé, psal se listopad 2003 a světlo světa spatřila střílečka, komiksová střílečka, jménem 13. Psáno římským číslem, to znamená, někteří fajnšmekři to pojmenovávali XIII. Samozřejmě my inteligentnější jsme říkali 13. Je to, jak už říkám, komiksová střílečka, kterou s největší pravděpodobností bych mohl přirovnat například k slavným československým filmům Kdo chce zabít Jesse nebo Čtyři vraždy stačí Drahoušku. Takový ten komiksový styl přesně z těch filmů, tak je tímto způsobem kreslená tato hra. Respektive ona s těma filmama, teda ano, s těma filmama nemá nic společného, ale nejlepší připodobnění je tohle. Pokud vynecháme tu největší inspiraci a v podstatě zdroj pro tuhle hru, a to je samotný komiks 13, který je americký komiks a odehrává se, myslím, během 60. let s tím, že zabili Kennedyho a tak dále a tak dále, jsou tam tajní agenti. A mladý, tenkrát 13-letý, později, no vlastně jsem se k tomu spíš dostal v roce 2004, protože jsem to četl recenzi v GameStaru a strašně se mi to líbilo. Tak si to Jiřa sehnal, samozřejmě legálně si to stáhl. A ještě někde dodnes tady ty 4 CDčka, na kterých se to prodávalo, mám. A vzhledem k tomu, že z ničeho nic, hele, po 17 letech se řeklo, uděláme remake 13, který vyjde, pokud mě to všechno vyjde tak, jak by mělo, tak už by v brzké době měl vyjít. Pokud mi ho neodloží, to by byl trochu problém. Ale přijde, bude to remasterované, bla bla bla, všechny takový ty re slovíčka, remasterované, reedice, já nevím co všechno. A já jsem si řekl, ty brďo Jiřo, a co kdyby jsi to sakra zahrál? Tu původní 13 po 16 letech, miloval jsi to. A řekl jsem si, jo, proč ne? Takže vás vítám u Letem světem ze 13. Původní 13 na Steamu označené jako 13-Classic. S tím, že tuhle hru získáte, myslím, zadarmo, když si předobjednáte tu remaster, budu se držet slovíčka remasterované 13, a nebo možná je tam balíček, kde se získáte oba ty produkty za nějakou levnější, výhodnější cenu, něco takového. Taky ještě důležitější poslední věc, vlastně dvě. Za prvé, ta hra je šíleně stará, ale jede na Windows 10, jsem byl překvapen. A za další, což teda nebylo to, co jsem chtěl říct, takže ty věcičky mám tři. Za další, stáhl jsem si do toho češtinu, jak jistě vidíte sami slovíčkem pokračuj. A ta poslední věc, kterou chci říct, existuje neoficiální patch na 13 1.4.2.1, protože poslední oficiální verze je 1.3, která upravuje věci pro multiplayer a tak dále. To mě zajímá, hraje v ten multiplayer někdo? Jo, všimněte si, mám Full HD rozlišení, ale ten kurzor se nemění, takže vypadá velice vtipně. Mě zajímá, hraje někdo mu... Hraje někdo, jo, koukám Ubisoft Online Game Service, no tak... To jsem Tak to fuck off. Do toho nejdu. Takže bez dalších zdržování, new game. Think your FBI paper pushers are a match for Sheridan's assassins, Amos? I don't. Keep your opinions to yourself, General Carrington. As you know, we can't proceed with the investigation without proof. No one can stop me from conducting my own investigation, you hear me, Amos? Number 13, we
will soon no longer be a problem. Gentlemen, we're ready to launch operations. Frank, it's Janet. I've just finished my rounds. Do you still need me in this area? Okay, I'll head back to HQ. Feels like today's gonna be a quiet one, huh? Did you see the water this morning? Whoa, what's that? Hold on. I'll call you right back. Sir, can you hear me? Easy. Looks like a bullet wound. Can you move your legs? Samozřejmě ty kasceny nejsou naškalované, takže to by bylo hrozně. I can't remember a thing. Do you think you can make it to the truck? Ano, dámo, vy budete během 5 minut mrtvá. Ups, spoiler. Ještě důležitá poznámka. Já jsem si řekl, že se to točí kolem vraždy Kennedyho. Ale sami jste viděli, že to Kennedy nebyl, ale je očividný, že to je v podstatě Kennedy, ale jmenoval se jinak. A máte tam tetování, je 13 agentů, který spustili super tajnou operaci, víc spoilerovat nebudu. A vy jste ten 13. A budete muset zjistit, co se stalo. Nastavil jsem si obtížnost realistická, což je druhá nejvyšší. Nakupe mi to prdel, jsem si s tím 100% jistý. Vrtulník. The helicopter. I remember. They spotted you. Get off the boat now. Kim here. Do you read me? Search all the cabins. Nah. Don't let him get away. Shoot him. Jump ship. Hurry. Vyskoč z lodi, dobře. Hop. Jo, sakra, ne. Sakra, kudy má, ale? Střelili mě. Mám ho. Až teď. Ano. I'll take you to the Pamela. First aid station. Try to walk. Akorát by mě zajímalo. Be careful. Damn it. Akorát by mě zajímalo, co si tady dělala. Cítím se slabý. Helen, it's Janet. I just picked up an injured man on Brighton Beach. He's got no ID and can't remember a thing. I need to bring him in for a CAT scan as soon as possible. Chybí ti tam diakritika, kámo. Ale nestěžuju si. Možná ten fond to neuměl. How are you feeling? Still no memory? I found this key in your pocket. Ever heard of Winslow Bank? Já myslím, že to zvládnem. Here. Who's that? Tvoje smrt, baby. Mrk, mrk. Jo, všimli jste si, že oni do toho komiksového stylu šli na maximum. Což postupem hraní uvidíte, že naprosto úžasně, úžasně zpracovaný. Prostě mua. Top. Yeah? Not a good time. Tell the Mongols we spotted the target. I'll report back with them. Oh, pistole. Ale nožem je to lepší, hele. Která bych se musel trefit. Když dáte headshot, tak máte takovouhle krásnou scénku. Tam ten borec má kalašníkov, tak nevím úplně. No? Ne? Takhle.
jak si Kalašníkov. Teda samozřejmě tady se to nemenuje, nebo jmenuje Kalašníkov? Já taky můžu třeba tímhle někoho prásčit po hlavě. To je taky jedna z věcí, která na tehdejší dobu byla docela přelomová, protože hele, můžu si vzít... Flaškou je to zajímavější. Můžu si vzít poměrně dost různých předmětů, které můžu využít na nepřítele, akorát myslím ten nůž si nemůžu vzít zpátky. Jo? A máš to. Oni mě ještě kluci netrefili, čeče. To mě dost překvapuje. A já vytáhnu radši tu pistolku. Revolverík. Tohle myslím, ta plačická věc se vzít nedala. Mám tady quick save? O, mám. A bude? Tam nic není, pokud si dobře vzpomínám. Nebo je, já vím, že mám jít... Au. Ale v tom případě já mám jít k majáku, jestli si dobře vzpomínám. Čiže já jsem to nehrál, ani nepamatuju, nemůžete po mně chtít, abych to pamatoval přesně, ale miluju tuhle hru. Úplně prostě mua. Ještě mám druhý režim střelby, který ukážu. Janet je mrtvá. Musím ale ocenit, že na to, že v roce 2003 fakt nepočítali s Full HD rozlišení, tak to vypadá na Full HD rozlišení velice dobře. Pochopitelně musíte si to upravit v konfigu hry, nemůžete v nastavení v menu jen tak veselé nastavit 1980 na 1920 na 1080. Jo. No, takzvaně kovbojovský. Ale chci říct, že nemůžete... Jo, ještě mám tuhle pistolu. To jste viděli v původní kascéně, zabít ho nemůžu. Ne, ne. A já to zkusím. Protože takovýhle režim střelby, ten zrychlený má jenom... Má jenom ten revolver. Co mám ještě za... Jo, mám nožičky, no tak... Ukažme si trochu více operace s nožem, hele. No. Akorát teda hoši na to, že to je realistická obtížnost, tak se do mě ještě netrefili ani jeden. Co mám dál? Jenom ty nože. Ten už ho skoro netrefil. Jo a taky můžu brát mrtvoly, což bude hrát roli později, kdy budou, ano, stealth mise. Wow. Ty už jsem zase tak moc rád neměl. Ale myslím, že ty nože brát nejdou, ale nedal bych kecal. Respektive si nespomínám jak. Mapa? Ano, vysoce kvalitní textura. O. Boom, headshot. Jo, tak se mě netrápí. Já totiž uteču. Nejsem si vědom, jestli se dá měnit obtížnost během hry, ale fakt vám ukážu, že je realistická. Ano, tato dívka byla rozstřílena. Hlavní hrdina si nic nepamatuje. Taky vlastně z her můžeme říct, i když to nebylo úplně komiksový, můžeme říct Maxe Payna samozřejmě. Tam byl příběh vyprávěn komiksově. Z takových 70%.
jsme tedy v bance. Dostaň se do trezoru, ale nikoho nezabij. Dobrý den. Mr. Roland? It's been such a long time. I assume you want to access your safe? Da. May I have your key? Right this way, please. Fakt, člověk musí ocenit, jak to vypadá dobře, člověče, na to, že nepočítali s tak vysokým rozlišením. Velice hezké. Jo. As you can see, we've upgraded our security system. No, to vidím. You can't be too careful in today's world, right? Říkej to lidem z roku 2020. Hello, James. Mr. Roland would like to access his safe. Hello, Mr. Roland. Hello. It's still at the far end of the room. Málem jsem si zadělal na pořádný problém. Hop. Call me when you're ready to come out. Volám. Oh shit. Dobře, mám si to vzít. The timer. Tik-tak. Vzpomínka. Carrington was right. They took the bait. That's the motherlode right there. The 20 would kill to get their hands on those files. Tak kecám. Bylo těch agentů víc. Tak 20 jich je celkově. Já myslel vždycky, že 13, sakra. Už to fakt nepamatuju. Go ahead, set the bomb. Beep. Mr. Roland, what's going on? Problém, drahý Watsone. Máme jenom. I've fallen into my own trap. To teda jo. A někdo se neobtěžoval předložit saving at last checkpoint. Well, I don't get the security system. How do you lower the gates? Vzít tě nemůžu. Ale ležíš tak roztomile. Ano, například. Hele. Plác. Pořád nikoho nesmím zabít vlastně, že? Všichni jsou naprosto v klidu, já nevím, o co jde. Jo, ale bych si rád vzal. Jo, a tebe zvednout můžu, no tak. Dobrá tady. Tady nikdo není. Vidíte, chůze. Tap, tap, tap. Ho? Mrzk tebe přes palici, kámo. A možná, když udělám toto.
on the mongoose! Get him over here, now! Bunch of pissants! Jo, jo, číslo 13 je. Pořád naživu. Dobrý den. Lékarnička, lékarnička. Kterou musím používat ručo. Peňažky. Vezmeme tu židlu. Teda ne, že by mě neviděl odsud mimochodem. A jo, to nám došlo už. Where the hell is he? Anything on your side? To bylo těsné. To bylo hodně těsné. Štěstí se otáčí hodně pomalu. Robber would just take a hostage, then we could shut the damn thing off. Oh my god! Oh my god, mám rukojmí! Nestřílejte, chlapci, nestřílejte, mám ženu a nebojím se ji použít. Však neboj, já to neudělám. Kam jdeš? Chlapci, ho? Kam jdete? Jo, ale jsou inteligentní natolik, že když se otočím zády, tak do mě začnou střílet. Chlapci. Patrně. Jo. Au? Dobře, ale teď mi to jeden výstřel a sebralo mi to 50, no vlastně měl jsem 76, že no, tak 20 životů. Přestaň škrtit, furt. Mám pocit, že už ji můžu, myslím, pustit, ale... OK, nebo ta. Teda ty dva výstřely mi udělali trochu čáru přes rozpočet a vidíte sami, že mi to sebralo 50 HPček, takže... Tak to bylo trapný. To se nepovedlo. Myslím si, že to ukládat ani nebudu. Wow. Neboť... Mám tak šíleně málo životu. Kdyby se to asi ani nevyplatilo. Ale bude se brokovnice, tak počkej. Lol. Dobře, tak ten chlapec ale vůbec nic nechtěl dělat skoro. Svět je zavříno. Ne, ne. William Sheridan. Tím je myšleno ten prezident.
no better defense. You have the right to remain silent. Anything you say, Cannon, will be used against you in a court of law. You have the right to... What good's a lawyer when you can't remember a thing? In your deposition, you even added that you don't feel like a killer. How touching. But the law doesn't operate on feelings, now does it? It operates on evidence, which I have in spades. Emery, the snapshots, please. Look at this photograph. See the impact on the back of the head? Where did the bullet come from, in your opinion? That building there, see? Right in the line of sight. And who have we here? Well... Yeah, I know him. Need I get a mirror? Or are you finally going to confess to the assassination of... Agent Scott, line one. So where's that file? You're not going to believe this, Colonel. Steve Rowland's military file is missing from the Pentagon. And they're positive your man was killed in a mission down in Mexico over 2 years ago. Well, his widow's in for a surprise. But before we announce your resurrection, Captain Rowland... What the hell's going on here? Don't move. I'll get you out of those cuffs. Eek. Great to see you again, Steve. No, nejsem si jistý, jestli já jo. Ubisoft, spořič obrazovky, lol. O! Oh. Ale sklenice do ruky vzít nemůžete, ale můžu vzít do ruky... lahev. That's preposterous. Hold on. They just blew up the door. What? They're messing with. Mhm. To je docela blbé. Jo. Jenom Jiřina. Game over. Ho? Pora. Mám se to otvírat, nebo tady nic není? Flaše tu jsou. Tady nikdo není. Jo, nemám v ruce ale nůž, teda pistoli. My god, they're storming the building. My god, they're storming the building. I don't know, but they have an RPG. Oni mají RPG. To jsou cihly asi. Ne, je to tady tenhle muž. Mě chtějí zabít všichni. Jo, vlastně můžu to házet dokonce i. Potom nemám střílet, dobrá. To je dobře, protože jsem byl velice trigger happy. Tady je to pro zajímavost. Tak ale chlapci.
hodit židli? Nemůžu. Tak moment. Pustí nějaký film? Ne, škoda. Fakt ne. Alert! Alert! Neboj. To mi připomíná. Alarm! Chtěl vědět, co? Víš, otrev se. Lol. Ups. No, hurá. Tady je ta brokovnice a lékárnička. Sakra, to mají tady takhle blbě. Dělaný. Prásk tě. Dlouhá to chodba. The FBI's got undercover offices in Brooklyn. That's where the guy was transferred. Hurry, 110 Sterling Street. Level je kompletní. Seeing me again doesn't do anything for you, does it? I can't believe it. You really have lost your memory. Who are you? I'm Major Jones, first officer for General Carrington. Ring a bell? Carrington went missing 3 days ago. He was leading a parallel investigation into President Sheridan's assassination. He's the only one who can get you out of this mess. It's not safe here. Over the wall. Let's go. Tak jo. Here. I'll go first. Tohle bohužel mám pocit, můžete použít jenom tam, kde autoři chtěli, pokud se nemýlím. A možná nemůžete se hezky rozhoupat, hele. Ují. Ještě počkej, agentko. Op. Hele. Úžasný, ne? I'm waiting on a call from an informant. He knows where they're holding Carrington. Come on!
To asi nemá co... Wow. Au. Počkej, tak tudy ne. Pardon. No už jsem si nalekl. Jo. Ježiš, sniperku, já jsem sundal pistoli. To si nedělám srandu, je to takhle hýbající se. A kde jsi vzala Dragunova mimochodem? Dobře. Alert! Alert! Au, au. No, to super nechtěl. Nevšímej si mě, tady vůbec nejsem. Granát. Jo. Úžasná gameplay, 10 z 10. Jsme z... Brány? Díky, střelila si sama. A tak nestřelila. Přerušujeme mimořádné aktuální zprávy. Mám jeden náboj, jo. La la la, ok. Granáty. Já když jdeš tam, co je tu? Nic. Dobře, Jonesová. Get a running start. Ne! No, tak umřel jsem dřív, než jsem dopadl na zem, škoda. Get a running start. Dobře, Jonesová, jsem tady první. Cože, ty jsi skočila mnou? Jdu první. Právě. Počkej, co to tady zůstalo? To jsou náboje. Jdem. Dobře, Jonesová, ale... Jo, díky. Look out, sniper. Jo, to se skutečně tak hýbe ten zaměřovač. Na to, že je voják, tak jako... Cože? No proto.
Oh. This way. Dobře. Počkat, jo. No time to check the view. Let's go. Tyjo, Johnson, já se právě teďka sejmu tři chlapíky na střeše, jako ty si myslíš, že mám jako vůbec myšlenky na jaký tvoje rádoby chytrý keci? Crack! Čupli jsme si, jo, ty jsme super tajní agenti. A já jdu, hele! Babu! Počkej, kde je Jonesová v tuto chvíli? Kde byla Jonesová celou dobu? Ježišmarja. Jo, tady se Jonesová. Kuš. No. Bez ztráty kytičky, ale. Počkej, Jonesová, tady musím vyřešit určité záležitosti. Jaká loď? Haha, já vím. Jones, do you read me? I've got the info. Roger that. What do you got? Carrington's been arrested by General Stanwell. He's being held at Emerald, an isolated army base in the Appalachian Mountains. I still don't know why Stanwell wants to keep Carrington away from the battle. I'm telling you, they're in there! To není dobrý. Over there, the chopper. Get to the chopper. Počkej, teď vlastně já mám. Pojďte se jít ke mně. Lord. Okay. Yeah, go fuck. Yeah, go fuck. Ty granát po mě hodil. Ty zlobivý kluku, ty jsi po mě střílel. Jsi střílel toho? Koho? Jo, no tak vidíte sami, že jako moc se s váma nemrví ta obtížnost, ale tohle se nedá bohužel přeskakovat. Čau. Tak nějak jsem o tobě tušil. Ne hovado. Tell me she's taking off without me. Ne, to ne, jenom se chci tady rozhlédnout, víš? Uf. We won't get far in this bird.
choppers often? You've really lost it, haven't you? Pronikni ochranu základny. Takzvaně penetruj.